Čaute lidi, vítám vás u tohoto videa. Jo, jsem tady chvilku hrál a prostě to. Tak jsem si tady stavil chvilku barák, ale napadlo mě, že bych mohl začít natáčet, tak se začal jsem natáčet a... ale prostě toto bude takový obyčejný video. Bude to trvat jenom chvilku, protože... ale nejsem nějaký, aby to bylo úplně luxusní a... to tak, do hry. Tak jdeme to stavit, hop, hop, hop. Na dva. Ježiš, já už mám malo dřeva. Já nechci jít těžit, tak fakt. No tak vytěžím tady toto dřevo, co tady je. Když tak mám tady u baráku vlastně. Jde. Tak vemu to. Udělám boom, boom, boom. Budu mít asi dřeva, to zastavím. Tak vylezu nahoru, tak. Ale toto byl ten okult, ne? Tady tento. Tak teď ho musím pokácet celý, protože kdo nechává ve vzduchu stromy, tak do Minecraft nesmí hrát. Jo, fakt ne. Protože to je porušování pravidel Minecraftu. Nezapomeňte dát odběr a like a zvoneček a... jo, když tak zítra bude stream nějak v jednu nebo ve dvě. Možná od jedné do dvou. Když tak na něho přijďte a... C4 to by už mohlo stačit. No, možná to bude stačit. Tak. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Já jsem tam nechal postel, ne. Nic, já jsem se lekl. Když jsem se tam zapomněl na jednom místě postel, nezapomněl. Což je dobrý. Jo. No tak teď tady budu chvilku kopat to dřevo a... no tak chvilku počkáme zase, tak. Ještě jedno, ježiši. Tak, hotovo. Tak. Tak, jdeme nahoru. Nezapomeňte napsat rozhodně nějaký hezký komentář, tak. No a takový... tak, postavíme. Domek, takto. Tak. Jo, mně nejde nějak z nějakého důvodu vycraftit jako svíčka, nebo torčka. Nevím proč. Napište, jestli je to... toto je, to znám každý. Jestli to takto dělám. Dáme postel hezky tak. Crafting dáme. Jdeme se vyspat. No. To jestli jste si všimli, tak mi fakt nejde vycraftit, jakože nevím to dřevo. Ještě zrovna to tu natáčím, ještě slabý. Ale budu ještě natáčet. Tak dáme. Toto, kdyby se mi stalo se sklem, tak já bych asi padnu na zem, ty, protože vypíká něco je na 100 let. Tak. Jak? Už mi tam nešlo vyskočit. Tak, těžíme dřevo. Kdyby tady byly nějaký zvuky, tak to nic.
No, zase jsem spadnul, no, tak to možný už dneska. Jo, když tak jsem si udělal takovou menší farmu na slepice, možná tam budou i vajíčka, takže... Tak, uděláme jedna. Možná si tady udělám okýnka tady. No, tak. Rozhodno. Uděláme z tohoto servera a budeme tady platit. Budeme vydělávat zlato na rozhlednu. Tak. Vytěžíme ještě tady toto. Mně se omlouvám po hlavě, takže protože mám strašně citlivou, takže to je jedno. Tak. Tak, budeme dát do tohoto, uděláme. Nechápu, proč v Minecraftu dostáváš tři dveře, jestli bys jako měl mít únikový dveře, kdyby tam měl nějakou toho zombíka, nebo creeper. Ne, to je hnusný. Mě se napadlo. Ne. Taky ne. Jo, znamená, jak se to dělá. Našlapná doska, člověče. Když jsem to dlouho nehrál, no. Ok, ne. Nášlapná deska. Tady už to vidím. Aha, tak to nášlapná. Ježiš, já chci dvě. Nášlapný desky, dám. Uhlí nepotřebujem. Zatím. Počkej, já udělám legendární dveře, jako ten Alkan. To bude dobrý, počkej to. Kdo ví, jak to udělal Alkan, tak jak dá like. Tak počkejte. Toto tady zastavíme. Tak místo třeba tady tohoto. Tady zastavíme. Potom tady upravím. Legendární dveře. Počkej, jak to bylo. Jo, to teď musí být o jedno, tak to vlastně. Jo, a mě nevyzbylo dřevo. Já to, že nejsou žádný vajíčka. Neseká se mi to, člověče. Tak. A těžíme zase dřevo. Těžení dřeva. To fakt mám rád. Jako hodně, hodně, hodně. A ze zlatou sekerou. No to už je potom jinačí. Když tak se nezapomeňte podívat na další videa. Hlavně na ten desert, co za chvilku vyjde. Že budeme dělat desert s mamkou. No. To bude. Je to fakt zábavný video, tak se nezapomeňte podívat. Bude aspoň zábava. Což se teď hodně v této době potřebuje všichni a... Já jsem spadl k slepicím, to není možné. No, tak oni rádi utíkají, slepice. No jasně, jsem se překlikl, jako vždycky.
Jo, já vím, že to nebude jako stylový ten domek, ale mě to jedno. Já chci, aby tam byly prostě ty legendární dveře, jaký má jenom Alkan. Já jsem zapomněl. No tak, prostě toto nikdo neviděl. Tak kopu se dovnitř. Tak, toto nikdo fakt neviděl, toto fajn. Je, vajíčko, tak to. Jdeme rozklepnout na pánvičku. Už jsem rozbil tady 5 vajec a prostě nic. Já prostě, když nemám torčky, tak já vůbec nic neuvidím v dole. Ježiš. Tak, budeme ještě až vykopeme tu uhlí a možná to tam trošku nakloním ten počítač a tak čekáme, čekáme, XPčka, levely frudní, co má 4, by si nevyenčantoval ani boty. No. Tak, vyzkoušet to ještě jednou, jestli to fakt nejde teda. No, nejde, no, tak to je divný. Aj na co nemá, co to není. Já mám nic čtyř. Já fakt nechápu, proč mi to nejde vykopat. Nechápu. Jdu zabít nějaký ty lososy a... Počkejte, kde mám spawn? No tam. Já se zkusím tady zabít. A jestli mě zůstanou všechny věci v inventáři. Protože jo, zůstanu. Jo, jsem si to tak nastavil na schvál. Jestli teď mi už nepadne, to bylo zaslubit se. Chápete? Jak se na mě přestalo dívat? Ani jsou asi byli naučený. Já udělám skokánek do vody. Když budu línej chodit. Tak musím použít bloky, takový trošku pohnostný, ale... Tak. Dívejte. Opa! Ty bych se zabil. Co mám na to? Poslivče, zabij mě. Zabij. Tak. Ježíši, ty je nemůžeš ani střílet. Bum. Tak. Je to stále rychlejší, než prostě, kdybych se tam měl jako stavět blokama. No, kostlivec, jsem tyto kostlivce, tak vyspíme se. A za chvilku už asi budu končit, protože už to má 14 minut, skoro 15. Jdu to vyzkoušet ještě jednou ten skokánek, naposledy a rozloučíme se.
Nebo ještě jednou možná. Ještě chvilku, no. Tak, zabijeme nějaký lososy za tu dobu, co budeme umírat. A zkusíme teda aspoň zabít nějaký ty lososy. Tak, jeden losos. Tak, druhý losos. Tam nepůjdu. No, už umírám, no konečně. Protože toto má, je asi lepší, než jít normálně do vrátku. Utonul. Dobrý slovo, utonul. Bum. Tak, asi pro toto video to už bude všecko. Tak zatím.